Já mám miminko a ty si vem tu velkou krávu. A jdeme domů. Tak. Teďka vám už můžu prozradit. Musíme je dostat domů. Jo. Za prvý. Nesmíme je pustit z ruky a musíme pracovat. A já to budu mít jednoduchý kick. Jo. Important. No, tak tamhle, počkej, tamhle to je. Ale to vypadalo jako portál, možná, že je to portál. Ale je rozbitý. Tak. Takže tady pracovat nebudeme, budeme pracovat... Jo, ona žere po cestě normálně, by se sežrala i Nutrilon nebo co? Pojď. A co, hlavně se nestrať, jo? Já už se začínám ztrácet. Pojď ty. Tak. Ne, nehraju. Jo, na veřejným je portál. Kousek asi kolik? 200 bloků zhruba. Možná je to trošku víc, míň, nevím, ale je tam portál. Macek se mi ztratil. Ne, nestratil. Jdeme zkontrolovat macka. Ještě to musíme přežít, jo? No to je taky další věc. Jestli mi zabijou ovci, tak jsem prohrál. Pojď ty vole. Au! Jej! Nesmí nás vidět máma, ty vole. Tak vlezem sklepem, ne? Já jsem zabloudil, je to jasný, já jsem zabloudil. Viděli jste to? Já jsem vyhrál. Já vyhrál.